Pro pochopení života a díla Komenského je naprosto zásadní skutečnost, že byl nejen skvělým myslitelem a filozofem, ale v první řadě duchovním člověkem, křesťanem. Žil v době renesance, která znovu objevila smysly jako zdroj poznání. Vrátila se k uznávání lidského rozumu a jeho schopností a ve snaze porozumět okolnímu světu v něm hledala souvislosti a řád. K těmto obecným dobovým trendům přidává Komenský duchovní rozměr, to znamená vztah člověka k Bohu. Zasazuje lidské hledání do kontextu celého vesmíru, to znamená, že hledá vztah člověka k okolnímu světu nejen pokud jde o přírodu a stvoření, ale také pokud jde o vztah vůči samotnému stvořiteli. Komenský svými analogiemi ukazuje na souvislost lidského osudu s děním v přírodě a v celém kosmu. Hledá v nich zákonitosti, protože podle jeho přesvědčení všechno existující, hmotné věci i živé bytosti, má svůj jednotný původ v Bohu. Je to myšlenka všeobecné harmonie, kdy určitá analogie všech dějů umožňuje srovnávat a vede k myšlence všeobecné moudrosti, pansofie, a posléze také všeobecné nápravy, panortosie. Člověku je vrozená snaha po vědění, tíhne k samostatnosti a má schopnost zvládnout všechno vlastní aktivitou. Proto je nejdokonalejším jevem přírody, která je podle Komenského jakousi vnější paralelní vrstvou soucna. Řečeno jeho slovy, člověk je mikrokosmem, světem malém, jenž souhrnně obsahuje všechno, co se daleko široko jeví rozprostřeno v makrokosmu. Ale abych na vaši otázku odpověděl krátce, byl to právě duchovní rozměr přemýšlení a hledání, který Komenskému otevíral souvislosti a umožnil mu obrovský vhled a úspěch v oblasti pedagogiky. Odtud plyne jeho poznání, že výchovu je třeba směrovat na základě určitých zákonitostí, které, když budeme dodržovat, výchova nebude obtížná a výsledek se dostaví. Není možné označit jen jednu osobnost. Bylo jich velmi mnoho a těžko z nich vybrat jednu. Připomenu ale několik postav, které jsou téměř neznámé, ale jejich vliv na Komenského byl podle mého názoru naprosto klíčový. Především to byl moravský šlechtic Karel starší ze Žerotína. Podporoval a chránil jednotu bratrskou, církev, která se nezapojila do ozbrojených válek a kladla velký důraz na školství a vzdělání. V Přerově založil bratrskou školu, přivedl do ní kvalitní učitele a podporoval chudé studenty, mezi kterými byl i mladý Jan Amos. Žerotín prospěch studentů sledoval a když rozeznal jejich nadání, posílal je na své náklady do nejlepších evropských univerzit. Za druhé, zásadní vliv na mladého Komenského měli jeho učitelé na přerovské škole, například Tomáš Dubinus, který vystudoval v Herbornu a Marburku a podporoval studentíkův zájem o latinu. Ředitel přerovské školy Jan Lánecký vystudoval v Ženevě, byl duchovním rádcem Karla staršího ze Žerotína a členem nejvyššího vedení jednoty bratrské. Byl takovým otcovským ochráncem Jana Amose. Držel nad ním patronát, no a pomohl jej nasměrovat na univerzity v Herbornu a v Heidelbergu. No a do třetice významně ho ovlivnil profesor Jan Jindřich Alstedt, u kterého studoval v Herbornu. Tento německý protestantský teolog a filozof byl autorem 7 svazkové encyklopedie, ve které soustředil vynikající přehled soudobého vědeckého poznání. Byl přesvědčen, že za pomoci správné metody výuky může mít každý člověk přístup k veškerému poznání. To od něj Komenský přijal nápad a inspirace vytvořit českou encyklopedii. A mimochodem zůstal s Alstedem v kontaktu i po skončení studia. Kdo by to řekl lépe než on sám? V poradě o nápravě věcí lidských Komenský píše: přístup, kdokoliv si došel až sem a poznej nyní také tento nejvyšší stupeň moudrosti spočívající ve společenství s Bohem.
Komenský přemýšlel, co je v nepořádku se světem, a došel k závěru, že ačkoliv je mnohé v nepořádku, ještě není všechno docela ztraceno. Cílem jeho didaktického snažení byl člověk, který má harmonický vztah k Bohu, k lidem a ke světu, to znamená k věcem. Když psal dílo Pan Sofie, Všeobecná moudrost, nesnažil se o nic menšího než o nápravu celé společnosti. Neměl menší cíl než odstranit všechna porušení řádu světa způsobená lidstvem a dosáhnout navrácení harmonického řádu Božího stvořitelského díla. Věřil, že lidé na celém světě mohou žít ve svobodě a míru bez válek a násilí. Tak monumentální úkol ovšem není v lidských silách. Komenský věděl, že k nápravě potřebujeme pomoc zhora, ale zároveň musíme začít sami. Napsal o tom: obnovu poměrů musíme očekávat od Krista, ovšem za lidské spolupráce. To byl podle mého názoru zdroj Komenského síly, jeho vnitřní motor. Na jedné straně vědomí, že jako lidé máme povinnost usilovat o nápravu toho, co je zkaženo, a na druhé straně víra, že tato náprava je Boží vůlí a že nás v tom tedy Bůh nenechá samotné. Komenského přístup a vyučovací metody byly naprosto novátorské. Zavedl zásadu názornosti, to znamená, žák má mít přímou zkušenost. Pak zásadu systematičnosti a soustavnosti, to znamená, učivo by na sebe mělo navazovat nejen v jednotlivých předmětech, ale i mezi nimi. Potom aktivnosti. Žáci by měli své poznatky využívat v praxi. Dále trvalosti. Učivo je třeba soustavně opakovat. A přiměřenosti. Učitel by měl vycházet z věkových a individuálních schopností dětí. Ve výuce je potřeba mít na paměti celek. Všechno je propojeno, všechno souvisí se vším. Výuka má být příjemná a zábavná. A hlavně nenásilná a přirozená. Zastavme se na chvíli u toho, co znamená Komenského názorné vyučování. Tak v prvním kroku to je převedení konkrétního předmětu. Dalším je jeho realistické zobrazení. Třetí krok spočívá ve schematickém vystižení hlavních rysů poznávaného objektu. Vysvětluje, někdy lze místo věcí, když jich není, užít náhrady, totiž modelů nebo obrazů pořízených pro účel vyučování. Názornost se nemusí omezit jen na předvádění skutečných předmětů, ale přesahuje bezprostřední vnímání konkrétních věcí, na základě analogie umožňuje vystihnout i odraz skutečnosti. A pionýrskou myšlenkou bylo zobrazit abstraktní tezi schematickou kresbou. Jan Amos je průkopníkem vizuální kultury, která využívá obrazovou informaci ke komunikaci myšlenkového obsahu. Dnes už víme, že vizualizace myšlenkových obsahů schematickým a symbolickým znázorňováním napomáhá učení i myšlení a zrychluje komunikaci mezi lidmi. Abstraktní názornost při využití schémat a značek umožňuje předat informaci přehlednou, srozumitelnou a rychle pochopitelnou formou. Ale Komenský jde ještě dál. Protože si mnohem lépe zapamatujeme látku, která je spojena s fyzickou činností, převedl kapitoly své učebnice do divadelních scén. Studenti se převlékli za dramatické postavy a probíranou látku předváděli a popisovali v dialozích, například při práci s nástroji řemeslníka. O takové výuce jazyků můžeme i dnes jenom snít. Opravdu nevím o škole, kde by do důsledku byly uplatněny všechny tyto zásady. Neznám mnoho univerzit, možná takové někde jsou, kéž by byly. Myšlenka spojit přirozenost výuky se samostatností a spontánností se objevuje v takzvané reformní pedagogice, která na některé podněty Komenského v jistém smyslu navazuje a pokouší se je realizovat svými prostředky. Tato otázka vlastně směruje na to, co z Komenského díla můžeme považovat za stále aktuální.
Je to především ochota učit se řešit záležitosti každodenního života a vztahy k druhým lidem klidně, bez agrese a kritiky. Umět nahlížet na chyby druhých i svoje vlastní jako na učební materiál ke zlepšování věcí a života. Přijmout odpovědnost za vlastní život a od malička učit této odpovědnosti i naše děti. Vědět, že každý lidský věk má pro život jako celek důležitou hodnotu a význam. Pamatovat, že přirozeným vývojem života je zrození i umírání. Být si vědom konečnosti pozemského života a nepromarnit čas, který pro něj máme. Vážit si sebe i druhých a všeho, co život přináší jako učební látku na cestě životem. Stáří je vrchol života, kdy člověk dospěje k moudrosti, kterou po celý život rozvíjel.